Draven předvádí, jak hrát za Dravena jako Mistr. <laughs> Draven se vrhá do průzkumu bojem. Draven si opět zlepšuje statistiky. Ale dost už o Dravenovi. Co si myslíte o Dravenovi? Když to dělá Draven, není to kradení zářezu. Mluvte, prosím, přímo na mikrofon. <laughs> no jistě, Draven je proti každému ve výhodě. Draven se snaží neustále vyvíjet tlak. Draven by rád něco rozehrál. Draven rozpoutává agresy naplno. Podívejte, Draven má své ostří nekonečná. <laughs> Draven si pořídil tančící přízrak. Draven dokončil svého krvežíznivce. Páni, to je celá hromada poškození. Proč by si Draven bral na v tesák? Protože Draven. Tady došlo určitě k nedorozumění. Díky téhle oběti získá zbytek jeho týmu víc času. Draven chce dát druhému týmu taky trochu šanci. <laughs> Nelituju. <laughs> Vítejte, dámy a pánové, u dalšího úžasného zápasu Mistrovství League of Draven. <laughs> Radši měli Dravena zakázat. <laughs> Teď se Draven jen vytahuje. Vypadá to, že si Draven dává oddech od Dravenování. Draven teď vypadá hodně dobře. Draven na této mapě předvádí skvělý pohyb. Sledujte tu Dravenovu rotaci. Draven zaujímá skvělé pozice. Vyvíjí na mapě velký tlak. Draven si je jistý v kramflecích a na nic nečeká. Draven na téhle mapě prostě řádí. Potomhle by se mnou šok měla udělat rozhovor. Draven předvedl nádherný tah. Jo, Draven byl pro tuhle hru skvělou volbou. <laughs> jako vždy. <laughs> Proti Dravenovi nikdo nic nezmůže. Podíváme se, co má Draven za lubem. A mezi tím Draven. <laughs> A po přestávce vás čeká víc Dravena. <laughs> za chvíli uvidíte víc Dravena. Nesahejte na prohlížeč. Draven bude hned zpátky. Podle lolesports.com si 100% diváků myslí, že vyhraje Draven. Podívejme se na seznam neúměrně silných šampionů ve hře. Draven, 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 Draven a Draven. A cenu za nejužitečnějšího hráče zápasu si odnáší Draven. Podívejme se na nejvýznamnější duel tohoto dne. Draven proti nějaký lamně. Podívejme se na nejvýznamnější duel tohoto dne. Draven versus Draven. <laughs> Věděl si, že Draven dokáže chytit sekeru nepřátelského Dravena? Aha, měl by si přečíst typy pro začátečníky. Aha, hashtag Dravenovi tričky. Dravenova ultimátka. <laughs> Draven vypálil svou ultimátku. <laughs> Skvělé pokrytí totemy. Draven na mapě rozmysťuje totemy. Draven teď má ještě větší přehled.